Ahoj, je 18. dubna 2022 a toto je 21. díl mého videoblogu. Jmenuji se Pavel Železn a jsem anonymní ajťák. Chci víc. Minulý týden jsem měl možnost si na IT snídaní doplnit zkušenosti s LinkedInem, vyzkoušet si opravu rozbitého Elasticstacku a také si nastudovat doporučení pro vývoj otevřeného softwaru od Národního ústavu pro kybernetiku a informační bezpečnost. Zkouším si nový nástroj na řízení práce a jak tak procházím, co jsem udělal a co mě čeká, úplně mě svrbí prsty a těším se, až se do toho po dovolené opět pustím. Tento týden mě mimo jiné čeká sdílení zkušeností o agilním řízení projektu a týmu formou walking meeting. Jsem na to zvědavý a doufám, že vyjde počasí. Měl bych se ozvat další části kontaktů. Mám tu čest pomáhat nastavit procesy na zelené louce jedné firmě moc šikovných lidí a také již tradiční práce pro klienty. Přeju, ať se daří i vám. Děkuji, že mě sledujete a ahoj.